Nacházíme se v Praze, protože jenom pár kilometrů od nás dneska otevírá novej fast food Popeyes. Jak doopravdy chutná, kolik stojí a hlavně je lepší než KFCčko. Přesně to jsme se rozhodli dneska zjistit. Já nevím, jak je to možný, ale už jsme zase v Praze. Tentokrát máme fakt ošklivý počasí, náladu si jdeme zlepšit do novýho fast foodu Popeyes, kde by údajně měla být úplně nechutná fronta. Šílenství na pražském Václavském náměstí. Stovky lidí čekali ve frontě na otevření provozovny amerického fast foodového řetězce. Jsme kousek od Václaváku, já už vidím Národní muzeum, kámo. Tam je Národní muzeum. Pokládal jsem tomu základní kámen. Pojď pod deštník se mnou. Mně to nevadí, když na mě bude pršet. Já totiž nejsem cukru, víš? I když jsem sladkej dost. Je, pardon. Kámo, já už mám zase chuť dělat hroznou ostudu, co jsme dorazili do Prahy. Mě úplně přepadla chuť dělat ostudu. Počkej, já musím ukázat tebe. Pojď ten knír, vole. Movember, ne? On je listopad, honíš si péro? Jestli teďka koukáte, tak mi do komentářů napište, jestli držíte nounat November. Já jsem právě prohrál. Dobrý den, můžu se zeptat, kde najdu Popeyes? No, English only. Popeyes, I'm looking for Popeyes. The new fast food restaurant. I don't know. You don't know? I just here, this is my first minute. You just landed? Yeah, I just Me landed. Too. Really? Yeah. Did you hear about the new Fortnite season? No, unfortunately, I'm not a video game person. Oh, shit. Okay, máme tady challenge. Zkusme podejít tímhle podchodem, aniž by nás u toho někdo podřezal. Jsem v pohodě. Čum, jak se jim tady všichni tlemněj, teďka to vyvážím, že tady z pozadí. Ta fronta se táhne od vchodu, přes vlastně ty vole půlku Václaváku, kámo. Fakt jako doslova je to půlka Václaváku. Mám to zkusit udělat influencersky. Je to ostuda. Kouzlo střihu, ocitli jsme se vevnitř, stojíme u kiosku. Jediná věc, kterou chci zmínit je, miluju kuřecí burgery. Miluju je víc než hovězí burgery. Mám od toho určitý očekávání, je to přece jenom nová věc, ale jestli mě to zklame, tak to řeknu, protože my tady nejsme na spolupráci, přátelé. Já můžu říct úplně cokoliv, co si tady o tomhle místě budu myslet. A ochutnáme všechno, ne? Ty burgery začínají na 119 korunách, což samozřejmě jsme tady v den otvíračky, takže ty ceny budou samozřejmě nižší, než budou třeba za rok od téhle chvíle, jo? Snaží se tady nahnat nový lidi, ale to je v pořádku. Klasický sandwich, bez meníčka, protože že jo, chceme ochutnat jenom burger. Takže jsme si dali klasiku. Spicy Chicken Sandwich Deluxe, miluju zeleninku v burgeru. Dáme si tu zeleninku? To si kuř. Signature Chicken. Myslíš si, že bude podepsaná, když je signature? Jo, že tam bude jako Popeyes takové tam napsáno. To je docela kámo pálka, jako za dva kusy dát 110 korun. Hele, dáme ty tři kusy. Přidílka musíme taky zkusit, samozřejmě. To musíme zkusit i Voodoo Sweet Chili, vyzkoušíme. Tak dáme klasiku. Filet nuggets? To bude ryba, ne? Já myslel, že Popeyes je čistě kuřecí. Tak je to kuřecí file, já nevím. A přílohy. Jo, ochutnávačka, hele. Kámo. Oh! Ty jsi mě nenatočil, jak jsem udělal ten emote. Oh! Na tohle jsem se těšil strašně moc od první chvíle, co jsem to viděl. Supreme fries, což jsou klasický hranolky politý sýrem. Ale kámo, je tam jeden twist, tam bude jarní cibulka na nich. Já miluju jarní cibulku, miluju, když je to fresh a hlavně je to pak dietní, že jo? Takže to si určitě dáme. Chceš zkusit i klasický kajun hranolky? Dáme střední. My ochutnáme něco, co fotrovi ještě nemohli nabídnout, protože to nebylo v nabídce. A to je tady ta Popeyes biscuit s medem. To bude nějaký dezertíček. Musíme dát všech pět omáček, jsem zjistil. Bam, bam, bam. Nemáme zájem. Kámo, omáčky za 130. Přátelé, ještě, že máme členství na tomhle kanále, protože díky vám jsme si mohli teďka koupit pět omáček. Chtěl bych touhle cestou poděkovat všem členům OGI Crew. Děkuju moc, jste skvělí, tenhle kanál udržujete naživu. Kamo, coconut premium shake. Refill, tak dáme dvakrát refill, že jo? Dvakrát, jo. No kamo, to je jasný. Přece nikdo nepodvádíte, ne, že byste si vzali jeden refill kelímek a pili z toho dva, že jo? To se totiž nemá. Pardon. Hele, chicken sandwich, spicy chicken sandwich deluxe, 3 kusy classic signature chicken, 3 kusy voodoo sweet chili wings, 3 kusy classic chicken tenders, 5 kusů filet nuggets, supreme fries, cheese and spring onion, střední kajon hranolky, sedmětí omáček a dvakrát refill. Tohle mě naučilo komentování Brawl Stars Let's Playu, kámo, jinak bych to nikdy takhle rychle nezandal. Approved, jak řekli Kardashianky. Ještě, že nám to vzalo kartu. Got it. Thank God you're here. Nesleduješ Kardashians? Já taky ne. Dáme si Tour de Popeyes, jo? Dobrý den. Odsaď jsme přišli, kiosky, tady si můžeš objednat, no a tady si můžeš dolejt ty refily. Je to tak velká obrazovka, že mám chuť koukat jenom na tu reklamu na Pepsi, jak se tam točí ty bublinky. Tady ne, tady jsou přebalovací pulty. Tam budeme až potom. Ale tady je nějaká cesta dolů. Ne, ale tak ono je to fakt veliký, kámo, ono je to fakt velký, podívej. Hele, já jdu asi rozkoušet ty hajzly teda. Snad jste si nemysleli. Tam se nikdo nedostane.
teď reálně. To bude na účtence. To bude na účtence asi, že jo? Jo. Tady křižovatka, přednost zprava, pánové, jo? Přednost zprava. We are making a document about this place. How is it? How is the food? It's really great, actually. And it has the taste from Louisiana. Is an alligator meat in there? No. Vidíš to, jak jsou tady lidi milí. Sorry, I have one last question. I'm so sorry, but it's really important. Is it better than KFC? Yes, for sure. Potřeboval jsem pomoc i s personálu, kam, abych to sám neodnesl, kolik toho máme. Nevadí, že jsi ve videu? Ne, super. Jednu důležitou otázku. Je to lepší než KFCčko, upřímně. Určitě. A děkuju, taky, čau. Tohle to jsou regular cayenne fries. Jsou crispy, jsou pohodě, jsou dobrý. Popeyes, Black Ranch. Nutno říct, ty už si Popeyes měl, že jo, v Turecku, si říkal. Jaký to bylo? Mid. Mid? Mid. OK. S mýma recenzema je problém ten. Kámo, já prostě sežeru všechno. To je fakt prdeli, dělat s tím jídelní tier list. To byste mu tam dali hovno, obrazy hovna, on by to dal do S-ka. Tenenče je kyselejší, ale je to dobrá sosa. Je to v pohodě, ale nějak zvlášť mě neoslovil teda ten ranch černý. Co je tohle? Buffalo sos, která, jo, ta pálí. Barbecue sosa, tak na tu se těším, kam. Jenom je taková mírně hutnější. Okay. To je fakt egg barbecue omáčka. Tak to je čistý, tekutej kouř. Jak kdyby si vzal tu hranolku a tu udírnu s ní takhle zevnitř vytřel, kamo. Na to se těším úplně nejvíc, to bude prostě nějaká hostesová. Ta nejlepší, vej, jo. Ta je možná ještě lepší, kam. Nola sauce první, mustard sauce druhá, barbecue sauce třetí, buffalo čtvrtá a ta Cajun tam mě oslovil asi nejméně, tu dám na pátý místo, ale to je můj osobní názor. Já vím, že jsme tady kvůli kuřeti, kámo, ale asi se netajím tím, že na tohle jsem se těšil úplně nejvíc, kámo, z celého Popeyes. Tohle jsou Supreme Fries. Čedarová sosa v neposlední řadě, kámo. Ta jarní cibulka, to je prostě nebe. Apeluju tohle formu na všechny český fast foody, aby začali do hranolek sypat jarní cibulku. Je to dobrý. 8,8 z 10. Tady těm klasickým, hele, jsou to teda nějaký ty sypaný, ale 7 z 10. Jsou fakt jako dobrý, dostali jsme je fresh, dostali jsme je teplý, křupavý. Tohle je ten Holy Grail, 8,8. Mi tady nedali žádný ubrousek objednávce, jakože, kámo, nevidím jediný ubrousek. Asi je to moje chyba, asi jsem já hloupej, že jsem si nevezvedl žádný ubrousek na kase. Minusový body, že máte tady sodu, vodu, klasika dvě pepsiny, Mirindu, 7up. Hele, já jsem strašně dlouho neměl 7up, kámo, strašně dlouho jsem neměl 7up, zkusíme ho. Koštu. Ukaž na něco, čím mám začít. Tady jo, dobrý, kamera, co to je? Tohle jsou, jo, to jsou ty fláky kuřete. Tohle je fakt dobrý kuře, kam. Kamera. Wow, je to dobrý. Pojďme to srovnat s KFCčkem. KFCčko je lepší. Mně to přijde stejný. KFCčko je šťavnatější, palivější. Jak kde? Pozor. Měl jsem horší KFCčko a měl jsem lepší KFCčko. Ono fakt záleží, kde si ho dáte. Je to srovnatelný s tím lepším KFCčkem. Co není tak čumíte, vole? Žereš jako prase. Já si to vychutnávám, kámo. Ale to je Gargamel z hotelu. Ne, to je dobrý. Já se tady budu bránit nakonec, ty vole, je to v pohodě. Je to horší než kole. Horší než kole. Ale čekal bych tady i nějaký díry ve zrech pokůlka. Honzo, vole, mohl bys to přestat žrát, další ochutnávat ty další věci. Teď jsem to chtěl říct, že já jsem chtěl udělat food review. A místo toho, abych hodnotil, tak prostě žeru. Filet nuggets. To je kuře, kámo. Ale já jsem si myslel, že když řekneš filet, tak jsem si myslel, že to je, že se tady baví felí. Mají chudnější obal. Je to underseason, je to bez chuti. Ve srovnání s tímhle je to rozhodně víc blend, ale tyhle spory vedeme pořád. Ty bys solil všechno, já moc nekořením. Já taky moc nesolím, vole. Oproti mě, jo. Ne, ty nesolíš vůbec, protože jsi postižený. Musím říct, našli jsme ubrousek a dokonce vlhčenej. Oni hezky je skvělej, ale byl schovaný pod tím kuřetem. Ale je jenom jeden. Na takhle obrovskou objednávku bych chtěl aspoň 18. Jo? Další, poslední dva takhle jako chicken itemy. Jsou ty tenders, classic chicken tenders, počkej, koštu, vypadají hodně obaleně. To je proteinu dneska, ty vole. Těm filetám bych dal asi první místo. Já fakt, kámo, já nevím. Já chutná to všechno podobně, ono je to jedno, je to prostě kuře. Já už fakt musím přestat žrát, dobrý, ochutnal jsem. A to si pak ještě dáme Bing Chilling, kámo. Kváňo, Jinji, jo, Bing Chilling. Poslední kousky kuřete jsou Louisiana Wings. Který by měly být se sweet chili nějakou omáčkou. Ta sweet chili omáčka je hodně sladká a pálivá. To je zvláštní kombinace. Pálí to teda? Velmi jemně. Ta buffalo omáčka, kámo, pálila víc. Jak už nám tady pár minut leží, tak je to v tom jako takový hodně utopený. Ta sweet chili by mohla být fakt o malinko míň sladší. Je hodně sladká. Papej. Já dělám review. Kámo. Počkej, já dělám review, počkej. Pokraču. Tak začni chicken klasikou. Tak začneme klasikou chicken sandwichem, přesně tak.
Hele, já mám rád sezamový semínka na těch buns. Co ty? To miluju, ona je. Zas mi tady nebudou chybět, ale. Je to dobrý, ale mě tam chybí zelenina. Ale to je moje chyba, protože jsem si objednal něco, kde není. Tabulka je hodně máslová, kámo. Celý to voní jako máslo. Děkuji, kluci, ochutnejte. Máslová příchuť tohoto burgeru je velmi výrazná. Asi nejlepší burger, který se prodává ve fast food, jak si myslím. Jo? Jo. Chybí tam ta cibulka, v tom je dobrý. Kámo. Přesně, přesně. Mně v tom chybí opravdu víc té zeleniny, ale ta bude tady. Samozřejmě my to dojíme, jo? My jídlem nikdy newastujeme. Tohle je Spicy Chicken Sandwich Deluxe a tím, že je Deluxe, kámo, tak tam je konečně ta zelenina. Tohle je ono, to je přesně to, co mě tam chybí. Dva plátky rajčátka, salátek, omajda a ze spoda zase dvě kolečka pickles. OK. Nebo vlastně rajče není zelenina, co se teďka zase ovoce, řeší. No. To je ovoce. Roste na stromech. Řekl si právě, že rajský, zelenina. Řekl si právě, že rajský jablíčko roste na stromech. No. Viděl jsi někdy strom? No. Byl jsi někdy venku? Jo. A jak by udělal Pitmaster Grill? Tohle je solidně potuněná klasika. Tohle je opravdu, opravdu moc dobrý burger. Tohle je asi můj nejoblíbenější item dneška. To je mnohem lepší, kámo. Zelenina. Mělo to být spicy, velmi, velmi jemná, decentní pikantnost na krajičku jazyka. A teďka, Boleslav, ke kterému nevidím vidličku. Ale, my jsme nedostali vidličku. A tu jsme ale fakt nedostali. Kámo, to si to kuře nezasloužilo. Ten Koleslav je za mě průměrný. Ty mě něco říkej, kámo. O tom, jak se žere Koleslav. Ježíši Maria, tak jsem použil přírodní vidličku, no. Je sladký. Oni tady spolehají na to, že je sladký a že je tučný. Je hodně tučný. Je to takový thick docela. Spokojený, vole. Jo. Dobrý. No, tak jsme všechno ochutnali. Můj nejoblíbenější item rozhodně tenhle burger. Ty čarodový hranolky byly strašně dobrý, kámo. A jinak, co se týče zbytku, tak to jako asi bych řekl, že mě to příjemně překvapilo. Dobrý kuře, kámo. Nás ještě čeká ten shake, kámo. Pane bože. Když se upřímně dívám na ten stůl a na to, co jsme tady způsobili, tak mi to připadá jako kdyby jsme točili 5000 kalorií za hodinu challenge. Jupi! Jupi, shakey! Takže musíme to zakončit a musíme to zakončit správně. Kokonat a juzu zkusíme, takže jeden kokonat, jednu juzu. No a potom jsme ještě říkali poslední věc a to je Popeye's biscuit s medem. Já si myslím, že jedna bude bohatě stačit. Já jsem úplně vyřízený. Dobrý. To je tady, to jsem jak. Popeye jsme už opustili, máme tady trošičku bojové podmínky, jsme tady trošičku v terénu, připadám se jak Bear Grylls, který se dostává přes amazonský prales. OK, tohle bylo fakt divný. Máme tady tu medovou sušu. Hele, tam je nějaká sosa. Normálně ti k tomu přibalej med. Už jsem pochopil princip toho, jak to funguje. A ty vezmeš tu sušu, takhle to dipneš do toho medu, kámo. Oh yeah. Je to výborný. Jo. Hezký závěr. Je to méně sladký, než jsem si myslel. Jo, je to fakt, je to dobrý. Já už si nepamatuju, jak se jmenovali ty shakey, musíte mě tady poslat. Super čupora, dobr výbor, nevím. Jo, on je tam napsaný, vole. Coconut premium shake, kámo, jo? Jo. A tohle to je shake, kvůli kterému bych klidně šel do Popeyes, aniž bych si tam udělal actual objednávku. Tohle je banger. A úplně poslední item dneška. No a tohle je to yuzu a to bylo nějaký citronový nějaký. Tak jdeme na to, to by mělo být víc fresh. No, OK, tohle ne, kámo. Tohle už bych si znova nedal. Je to v pohodě, ale já teda si spokojeně přicucnu zpátky k tomu kokosu. Ono to chutná jak drink, ale zanechá tě to takový divný aftertaste prostě na jazyku nebo v puse. Je to něco tomu chybí, je to takový pokus, já tomu nerozumím. Do toho kokosu určitě jděte, ten je fakt peckovej. Technika je mokrá, já jsem mokrej. Tohle uzavírá úplně celou naší Popeye's experience. Já vám chtěl hrozně moc poděkovat, že jste koukali na tenhle rychlejší, víc takový fresh upload. Pokud se vám video líbilo, rozhodně víte, co máte dělat. Já to ani nemusím zmiňovat. Like, odběr, členství a merch, prosím. Jo, však to znáte. Hele, my letíme, my jedeme zase zpátky do Plzně. Jsme úplně dur, mějte se hezky. Čau. Čau, čau. Čau, čau. Čau. Hele, kámo, pojď sem podívat. Myslíš, že tady jezdí letadla?